neunosí za chvíli. Jdeme si pak to vemeť do něčeho, to má asi a to do toho. No vemu, vemu. Vidím ty vlastně nelítali. Takhle. Teda to bude pešák, ten lukáček. To budou koukat děti. No, to se vzal nějak moc. Ty jsi říkal vepředu víc. No, okay. To si trošku přehral. Ještě. Ne, víc ne. Ne, ještě to jak ty Marcela, ale... No děti, ale tak vám řekla víc uší, tak tohle to je víc než tu vzadu. To je kádo. Ne, tak tady to nemůžu mít. Tady jako předtím, jo? Jo.